ten tu má moderovať so mnou. OK, tak to je asi všetko, čo sme si na dneska pripravili. Sme sa dlho pripravili na našu prednášku. Ale je to super, že je hala plná výborných ľudí a tento typek v prvej rade. Musíme nájsť Ježicha. Asi sa hanbí. Čau, drahouši. Je mě slyšet? Je mě slyšet. Paráda. Ahoj! Hej, takže o čem dneska prednášame? Neřekl bambu. No, ty jsi říkal, že máš připravený velice kreativní téma. No, to tady Minecraft Pákovi. Takže, co byste řekli, že jsme si my dva mohli společně připravit? Bambu! Odznelo, že šiška a ešte niečo. Bambu! Lívačka s Gogem? Šláčka? No, bohužel nás budeme muset všechny zklamat, protože já a Gogo jsme tak nějak stejně povahově naladění. No, to môže byť. A tím pádem vznikla taková situace, že jsme si nepřipravili vůbec nic. Presne tak, ste veľmi zodpovední, určite to poznáte pri našich let's playoch. Áno. Veľký scénář, všetko pripravené. Tak, jak ste sa vlastne spoznali? A kedy to bolo? To se ptáš jako diváků. Ne, to se ptám teba. Jak jsme se poznali? No. Přišel jsem na kon, teď si to tam užíváme, krásně si to sluníčko, piju kolu a jiné nealkoholické nápoje a najednou za mnou přijde takový dvoumetrový chlápek a začne prudit, že chce natočit nějaký rozhovor, že jsme se domlouvali, teď já vůbec No, nevím. takže ja som si pôvodne myslel, že som si s Housom a Ježichom písal na Steame a som tam za nimi došiel, že no, tak sme si dohodli to interview, super, že píšeme na tom Steam. Kam ideš? Super, super, že píšeme na tom Steame a House, že čo? Že my sme si nepísali. Tak potom som zistil, že som si pár mesiacov písal s fejkom Housa a že žiadne interview s nimi nemám dohodnuté, ale boli milí a aj tak to interview sme spravili, takže vtedy sme sa v podstate spoznali. To já musel sám koupit tu kofolu. To som mal asi, no, som ich pozval na kofolu za interview a všade som so sebou nosil takú obrovskú krabicu tričiek. Som mal 3000 odberov, tak sme predali asi 5 dokopy vtedy a mal som ich 50 so sebou. Tak, a odtedy sa to dosť zmenilo, napríklad. Například se to trošku otočilo. No. Trošku si nám utek, chlapče. A vďaka ním som tam, kde som, takže díky chlape. Takže na kolena a polip mi botu. Šup, věcujme ho. Tak, on jde sám. Paša. Wow, Šiška! Díky moc. OK. Šiška k srdci. Jasné, to si nechám na noc. Tak. Co teraz? Teraz si všetko. Tak si niekde, no. Ne. Každopádne máme pre vás pripravenú takú show s otázkami, keď sa nás chcete niečo spýtať, nás mamlasov, tak môžete sa hoci čo spýtať a my vám na to budeme odpovedať. Alebo sa my môžeme niečo spýtať vás a dostanete za to nejaký odznak alebo tak. To druhé, že? Chcete odmeny. OK. Takže, máte nejakú otázku? Že sme si nič nepripravili, že? Jaká byla noc? Vůbec jsme se s Gogem nebavili zrovna teď, že když dáme otázky, Že hneď sa spýtate prvú otázku, že čo bolo v noci. No. měli jsme se sadit, ano. Chceš jim to říct? Spánok? Ne, predtým. Ne, před Bola to spánkem. veľmi boušlivá noc. Takže poznáte tie hotelové kanály na televízii, jak sme si prepínali, bola tam Esmeralda Veškyňa. Ta tam byla asi hodinku. No, tam predpovedala niečo, že spoznáme lásku, nevyšlo, to je jedno. To, čo spoznal, už klamala. Jasne. Potom, čo sme robili ešte? Co jsme robili? Já jsem pořád chtěl spát a ty si furt nechal zapnout televizi. No, A furt si něco povídal. sorry, bro. Takže tak. kvůli tobě jsme dneska nevyspali. No, ani ja, sme sa moc nevyspali. No, takže ďalšie otázky, niekto? Dej tohle Gogovi. Tak to byla otázka roku. Gogo's Crazy Bones. Takže tí, čo nakupujete v Alberte, ste určite našli moje plastové hračky, s ktorými som mal zaspomalený Facebook. Ty ich máš dosť, ty kokso. Mám sa s čím hrať.
Začnem novú sériu, jak sa hrám s plastovými hračkami, to bude super. Martin, ešte viac? Čo? Ja mikrofon. Oba jste takový uchyláci, jako o sobě tvrdíte. My jsme hodní kluci, se na nás podívejte. Mohl bych já být uchyl. Špatná otázka. Slušního šanci, jak bych to řekl, vole. Jasné. Tak si dáme takový challenge. Ty budeš mluvit slovensky, já se budu snažit mluvit česky. Nie. Radši ne, to dopadne. Nemám zájem. Ale tak Ježiš, skús niečo povedať po slovensky. To využívam vždycky, lebo... Čučurietka. Čučurietka, áno. A už to ide, už sa natrénoval kvôli mne. Tak, niekto ďalší? Nech sa páči. Vždycky jsme byli v Bratislavě na přízbuzenstvu, tak jsme s tím psem chodili a vždycky jsme mu říkali: Adinka, idem se vystříkat na cintorín. Vystříkat na cintorín, či vycikať, či ja neviem. To jsem slyšel taky, ale teda. Ja som to počul, sorry. Ja nič netvrdím. Nehačte po mne plaster figurky. Nemá to hlavu. Pojď sem, tady máš druhou. Ježišmaria. Áno. To už tak čeplá nemôže byť. Kde máme slečnú hostesku, ktorá má podávať mikrofón? Cože? Nejaká slečná hosteska má Ano, máme tamhle slečnu, která za vámi bude chodit. Ja je od kolesa nadávam, výborne. Ano, máme otázku. Nestopajte ju. Onuteluješ se? Onuteluješ se? Daj mi nutelu a ideme na to. Má tady někdo nutelu? Nosí si niekto za sebou nutelu všade, na Kraftcon, nutela do s těma vrecku, párkama. kebab do ruky. Dobre, takže... Mr. Prvarada? Umíš jít Třihašková? Ja tu som hovoril vo videu s Nejfejkom. Řehořková. Z nás komici nebudú. Dobre. Gogo, proč se nepřivezl na Kravkon Maggie? Maggie, nezmestila sa do vlaku. To prasco spalo. Je to prasco. Niekomu ste bolo jojo. Ahoj, Dušan. Ne, jaj. Další. Ďalšia plastová hračka. Hej, koukej už po nás na ty peníze, pojď si. To je lepšie. To je... No. Nehačte po nás peňaží. Ne! Já tady budu chodit po středech. A že čo je YouTubeový plat? Hej, to už je paníka, ty vole. To už sú veľké prachy. Ne, nehačte to po nás. Já si to užívám. To plátno má väčšiu hodnotu ako 50 korún, takže to ne. Chtěl si novou kameru, ne? To už je nebezpečné. Potom zoberiem nejaký vysavač pozbeňa. Může nějaký koště poprosit? Ne! Stop. Hej, to je velká. Fakt ne, fakt, ok. Uvidíme to. Takový sniper. Šupa, to už fakt. To som. Ukaž mi to. To bol boule. Tak ty nedostaneš odznak. OK. Ne, už ne, fakt ne. Už do hlavy nechcem. Už to není sranda. Pade, no. Duša, Povedaj, že tieto peniaze, ktoré hádžete, idú na Krafakové nové boty. to je veľká. Já si to všichni berou hnedka. Ježišmarja, to mám na prčíc. Má tam typel. To bolo rýchle. Ešte chvíľa budeme na Adidasy. Nic to. Typel. Už mám plné kapsy. Máš typel? Ale Hej. jo. Tyjo, to je krev. To je na 2 minuty. Dobre, tak mám typel. Nezabíjajte ma, v pohode. Dobre. Takže, niekto ďalší, nejaká otázka bez hádzania mixy. Dokud můžeš. To je fake! Už to vyzeral nádej. To by nebolo. No to je lepšie. Takže házejte od teďka už jenom papírovky. Express business snadný úvěr.
chceš penízky, tak tady máš, tady máš 2 korun. Kup si za mě rohlík, jo? Hej! To bylo rozkrom, děvčata. Jsou taky nějaké penízky. A pak že jsme socky, no. Americký doláče, meníme meny. Daj si. Paráda. Jo, přesně. No, to už je moc komerčné, dostáváme do... To byla rychlá odpověď na ty rohlíky. Ty rohlíky chcete späť, alebo... Co pro mě? Nech sa vás... To už je moc. To už je moc. Už nič nehádzajte, naozaj. Ne. Gogo, jdeš za mnou, prosím tě. My jsme rychle skočili do Alberta. Nechápem, kdo to mal hotel, asi si to išli kúpiť. Tak si stoupni tam na židli. Ty frajer, vole, má Gangnam Style. Paráda. Tak si detičky, dáte si to na fáničku, tak si to natrete. Krásna. Dáte si to na nos a potom stojíte zmyť, ale ja si ne. No, To si nevidím. to dá celé. To má potom zlížu. Počkej chvíli, počkej. Pojď sem. Potles! Jammy. Kdo tam chuj? Môžem chytiť mikrofón, mám celú ruku hnutový, počkej. Takže děkujeme vám za všechny vaše peněžní příspěvky. A rohlík. A na obličej, šup. OK, takže ja toto sa asi neumiem. No. Je to od... Umazal si mikrofon. Jo, hnutový mikrofon, no. Ahoj. Takže my vám děkujeme za vaše finanční příspěvky a na druhou stranu jsme se rozhodli vám dát něco jako odměnu naopak. To si dám. Takže dostanete... Ja to moc nemôžem chytať. Takže to mít i s nutelou. Tak se ale uklidníme. Pokud bude bordel, tak nic nebude, jasné? Sú moje Za otázky, jo? Nie sú moje. Tak, stačilo. Ja by som sa rád išiel aspoň trošku. Nemůžeš se jít, teď tady budeš tak. Ale nemôžem si chytiť mikrofón. Upři do trička, stejně to děláš. Vreckou ukážku na mikrofón. Počkej, jaká pravda skočí. Takže nejaké kreatívne otázky bez toho, aby ste do nás niečo hádzali, ale niečo také. Okrem toho, že chcete mince a šišky a rohlíky a tak. Takže, no, typnite si, dobre, nehačte nič, jak vreckovky.
Vidíš to, já než tam dojdu. Já jsem postal. Jo? Tyhle si nechám na večer. Polka z vás ani nepočula, prečo skandujeme. No. No, a potřebujeme hudbu. Co potřebujeme hudbu? Potřebujeme hudbu. Obama Gangnam Style. Potřebujeme nějakou. Bol slúbený. No, takže vy si môžete tipnúť, že koľko meriam si môžete tipnúť a môžete získať ešte nejaký odznak, alebo tak. Koľko odznakov nemám, ale tak... To už je moc psycho. Ježišmária, nezabite sa. Lídek. Okej, a ešte jedno. Okej, pohode. Neviem, kam zmizol Ježek, ale došli mi odznaky. Ešte tu mám nejaké drobáky. A nemôžem stále niečo rozdávať. No, takže nejaké normálne otázky alebo niečo? No. Jak se mám vedí? Určite super, není celá od Nutelly a netrafila mi ti dušu. Ponúknite sa a kľudne som vychádzal. Neviem, kam zmizol Ježík, to by ma zajímalo. On by to mal moderovať so mnou, no? Jak se jmenuje Brálo? Brálo. To asi viete, ale Daniel. Nemôže. Ako sa volá Ježík? Prvý meno. Je to niekto? Ľudia to vedia. Dobre, ale do súkromných vecí nechcem zachádzať, no? Jak se tady líbí? Na posledných 15 minút to je fajn. No. Můžu ti olízat čokoládu. Poučí sa. OK. Už som aj stolík, tanier, už som všetko. Fajn. Chlapi, ponúknite sa. Naše rohlíky! Takže vlastne Minecraft. Minecraft vznikol pred rokom a pol vo Švédsku. Vznikol ho... No, nespäť. No. Jak je to, když tě lidi olizujou? Je to zdravé. Do jaké míry ty otázky musí být normální? Ako len chcete, ale v rámci slušnosti. Ako se máš? To už bolo. Fajn. Je to fajnový. Kolik odběratelů má Baumax? Baumax zatiaľ nemá kanál, takže asi 0, ale rozdelím sa s ním o polku, takže... Jak se má Baumax? Určite dobre. No, niečo... Ježichu, no. Ježiš, ne. Ježichu, poď sem moderovať. No. Nechceli ste náhodou Obama Gangnam Style? Gogo, slyšel jsem, že si chceš zatančit. Ty sa povolil. Trošku ti kape Nutella, prosím tě. Kape na bradě. No, ty nevíš, kde máš bradu, že? Dobré. Ne, děkujem. Najprv si
chceme zatancovať, či? Máš to tady připravené, můžeš. Dobre. Pripomína vám to niečo? Už to je moc utrené? A všetci ma zlízali, no. Dobre. Aj, a ty zostriaj. Dobre. Takže niečo normálnejšie máme. Ufa, parno! Za ruku se Ježichem. Ježiš na tom trval, aby sme sa na obrázku držali za ruky, tak grafik musel spraviť špeciálnu prosbu. Jaké účinky má Nutella na pleť? Takže Nutella vitalizuje pleť, obnoví vám to o 20 rokov, zmizne vám vrásky a je to určite super. A ako super, môžete ju recyklovať a môžete ju použiť aj na rohlík. Takže je to lepšie než obyčajný make-up. No, ale ty si budeš se zvolit. Prosím? Jestli je pravda, že se doopravdy jmenuješ Daniel Seba. Čo si hodil? OK, ale už nič nehačte. Áno, volám sa Daniel. Cool. No. Není to odo mňa celkom fair, že Ježíš nič nemoderuje. Poď sem, bro. Ja by som sa rád išiel umyť. No, Slavče, moderuj. Co pak, co? No, začni moderovať aj ty, ja som to celý čas. Já? Ne, to je tvoje show, já jsem tady jen tak jako taková. Ježíš na Gogo sa to volá. Ne, to se ti zdálo. No, nejaké otázky na Ježícha, ja si nevím ruku. Fakt chodíš s Gogem? Jo. On mi utek radši. Gogo se za to asi stydí chudáček trošičku. Ne, s Gogem chodíme jenom internetově. Takže vás zklamu, nebudu skákat. Bude svatba. Ale můžeme mít tady jiné otázky, než ohledně mě a Goga. Jsi normálně šílený jako teď? Teď nejsem šílený, teď jsem ještě normální, já si myslím. Že teď jsem ještě hodnej. Myslíš si, že ti sláva stoupla do hlavy? To si fakt nemyslím, ale většina nebo spousta fanoušků si to myslí. Nemám tušení proč, přesto se chovám úplně normálně, jako jsem se choval na začátku. Jediné co, že si trošičku víc věřím, takže bych se tady klidně teď mohl pomazat obličej. Nebudu si sundat dejčko. Stejně jako Gogo. Proč nechci skočit do davu? Ano, dobrá otázka. Protože přestože jste všichni určitě velice fyzicky zdatní, nějak tomu nevěřím, zvláště k tomu, že minimálně polovina z vás má v ruce telefony, tablety a další věci. A myslím si, že vzniklou finanční školu bych asi nebyl schopen uhradit. Víš o to, že máš pěkný zadek. No nevím, kluci mi to většinou teda nepíšou, ty jsou spíš na ten Minecraft. A sám se moc nekoukám teda, no. Ale občas si šáhnu samozřejmě. Takže radši další otázka, než tady dostaneme do zakázaných končin. Já to vezmu tady odsať. Kolika Kyjově? Jako datum? Je květen? Ne, to Vánoce. Tak je 11. a květen, jestli je květen. To by byla otázka roku. Řekni nějakou slovenskou básničku. Neumím ani žádnou českou, takže ti budu muset zkoumat. Z češtiny mám za 3 a jsem velice spokojený. Jak se má? Na tuhle otázku jsem čekal. Mám se poněkud unaveně, noc s Gogem, dokážete si to představit, už jsme nám to tady trošičku přiblížili. Esterka byla divoká, rady nedávala moc dobré, takže v podstatě nic zvláštního.
Četl jsi Twilight ságu? Pokud ano, jaký máš názor na to, že se byla stala upírem? Vzhledem k tomu, že nevím, kdo je Bella, tak... Ne, Twilight ságu jsem nečetl, ale poslední dobou mě svádí 50 odstínů šedi. Doufám, že to tady není moc známé dílo, protože... Ne, číst to nebudu, nebojte se, počkám si na front, tam má být nějaká pěkná herečka. Otázka na tebe. Plánujete s Housem nějaké videa, trička? Trička projednáváme tak nějak furt, ale u nás je problém s tím, že nejsme schopni vytvořit ani hloupou grafiku, kterou máme od začátku už víc než 2 roky pořád stejnou. Žádnou tedy. Dobře, řekneme to na rovinu. Takže trička budou, pokud se nám podaří udělat nějakou grafiku, určitě o tom s Housem budeme ještě někdy mluvit. Já mám jednu otázku, kdy bude další díl na Mají. Na to odpovím strašně rád, až ho natočím a nahraju na internet. Pamatujete si na den, když jste získali 130 odběratelů? Wow, teď si mě dostal, protože na ten den si nepamatuju vůbec. To jsem asi rozpál, já určitě to, podle mého to byl víkend, ale nejsem si jistý. A nebo byly nějaké prázdniny, v každém případě jsem určitě spal. To mohla být i škola. Ne, já ve škole nespím, učím se. V každém případě ten moment jsem přímo nechytil, ale prostě jsem přišel domů a viděl jsem, že už je nějakých 101 000, takže jsem byl šťastný jako malý kluk. Jaké máte vztahy s Housem? S Housem? Takže, toť velice dobrá otázka. My s Housem jsme spolu naprosto v pohodě. Jednu dobu měl House takovou éru, že prostě říkal, že jsme jenom kolegové, no. To bylo jen protože mi není občas schopný odepsat, třeba týden. Ale jinak podle mě jsme v pohodě, kamarádi, známí, říkejte si tomu, jak chcete, kolegové, akorát se nám prostě nedaří spolu točit, což je docela hloupé, na to, že máme společný kanál. Housi, líbilo se ti víc tady na tom Craftconu nebo na pražském? Housi? Netuším, zeptáme se. Tak asi nemá slov, je to úžasné podle všeho. Plánujete s Gugem rodinu nebo váš vztah jenom čistě kamarádský? Náš vztah je čistě sexuální, takže si to nebere jak chceš. Máš strašně nízkou myšlenou, posloucháte? Tak to asi fakt nevím, někde v nějakém hradeckém obchodě, když mě vytáhla mamina, fakt netuším. Můžu se kouknout na značku? Počkat, XXL, Fishbone, víc vám neporadím. Jaký nápad skin? Minecraftu. Skin Minecraftu. Popravdě jsem se nechal... Tohle mi nedělej. Co to jsi rozdělil? Cože? Už jsem se volumit. Takže skin mě napadl, popravdě jsem se nechal inspirovat Deadmausem. Nevím, kolik z vás tady zná Deadmause? No, tak to bylo velké. No. No, to je takový hudební producent a možná, jak vám to přiblížím, on kdykoliv hraje na koncertu, tak nosí v podstatě hlavu jakoby velkou masku myši. A to mě tak nějak inspirovalo k tomu, že jsem si namaloval nějakou takovou masku. Bohužel ty uši mi udělat nešly, protože Minecraft je trošku limitovaný. A oblek prostě, protože mám klás. Jo, spáč. Yeah. Tak, co teď? Máš jako už nějaký plán? No, môj skin popíšem tak, že niekto ma nakreslil, jak vyzerám v reálnom živote a dal sa to do Minecraftu. Ale ten niekto si to ty. Ne, niekto mi to poslal. Ja som mal predtým Hobbita, lebo milujem Pána prsteňov a ešte aj Hobbita samozrejme. Pán prstení? Froda som mal nakresleného. Pána prstení. Dobře, ale... Nemáš to rád? Kalambér. No ok, nechám tak. No? Si budeš natáčet další díl z Call of Duty Jestli budeš s Housem natáčet další díl z Call of Duty Black Ops 2. S Housem? Alebo Sám, ani sám, nemám Call of Duty Black Ops 2, takže myslím, že tato možnost padá. Pokud mi to pošleš, rád si zahraju. Je Gogo sexy? Jo. To je otázka asi na tebe. Ne, to je na tebe.
Ty to musíš posunout. Másové chyby mohly být nižší než já, protože to je takové více roztomilé. A Ty jsi to milé. ta výška a velikost by se mohla najít v jiných ohledech. No, Ale nebudu mluvit o svém Ježíška, Ježíku, kdy jsi poprvé osobně setkal s Hausem? Poprvé jsme se setkali na prvním kolu v Kopu. Takže stejně jako... Hauser. Ano, A s ním jsi se tam prikrásně? OK, jo. Takže jsme se setkali ve stejný den jako s Gogem, svým způsobem. Bude někdy ještě další díl s Majou? No jasné, keď sa vrátim domov, pokračujem. On teraz to nemám ako natáčať. Kdy vyjde ten dnešní vlog? Dnešný vlog už vyšiel? Je tento na pódiu, myslíš? Či ešte ten predtým? Ten už vyšiel? Jak se vám fufinka? Fufinka! Fú, ja som vtedy zomrel na konci dielu a spálnul som sa úplne na spálne, lebo som hral nastavenie home. Keďže tam ešte home nemám, tak sa tam musím najprv dostať a snad tam bude, dúfam. A neviem to nájsť. Co Majky furt nadává? Stále je nepoučiteľná. Já mám otázku na Ježícha. Ježíchu, prosím tě, zajímalo by mě, jak zvládáš natáčení a zvládáš kolu, nebudu uveřejňovat, na kterou chodíš. Protože přece jenom jsem se tam chtěl původně hlásit, tam mají tam dost velký nároky a jak zvládáš stres z toho, že tě při horším průměru, myslím, že víš, při jakém vyhodí ze školy. No. Tak to se na naší škole nestává teda. Průměr mám v pohodě, školu zvládám tak nějak projít akorát. Popravdě, no dobře, řekneme to, zatím mám jenom 2 trojky, jinak samé jedničky, nechápu, jak jsem to udělal. Ale natáčet úplně nestíhám pořád a když většinou mám čas, tak už tady spíš nemám náladu, což je špatné, ale nedá se nic dělat. Jiku, No? co na, jaký dárky dostane Gogo na Mají? Na Vánoce. Gogo by měl dostat dárky, jo? Za tu dnešní noc ani náhodou. Gogo, máš rád malé věci, hlavně u Ježícha? Večer si navzájem čistě... Nebudem se vyjadrovat. No jako moje maličky na nohou jsem myslel. Čistíme si navzájem zuby. Okay. Ježíchu, Ne? to máš sakra v kapse. Které? To je otázka. Tady mám peněženku, to je můj mobil a víc tam toho není. Mám tady klíče od pokoje. Číslo vám říkat nebudu. Dobre, nie, ty si to mikrofon. Dobre, sa tam prostě ježišme, ty si takto. Takhle se tam pošle. Ne. To nic není. Proč je Maggie sprostá? Ona není sprostá. Jako sprostá znamená po česky jako vulgární. Jaj. To ja neviem, ona je taká. Ja si mi to nepovedal. Ježíchu, kolik to stalo paní učitelky ty známky? Já jsem tak nějak úplně neslyšel otázku, ale myslím, že jsem paní učitelky. 20 emeraldů. Jo, kolik dostanu paní učitelky za ty známky, jo? Kolik si dal? Dal si? Dal jsem jí 3 podpisy. Kolik? 3. Úplně stačí. To je vlastné. Ježíchu, proč furt trolíš Gogo? Já, ale to nevím, ty rolí. Ne. Troll jsem tě 2krát. Polka majnuje o tom, jak ma ničíš. Ne, Gogo netrolí vůbec. Gogo mě trollil víckrát než já jeho. Otázka pro Vadva. Bylo těžké začínat na YouTube? Tak pokiaľ to niekto nerobí čisto preto, že keď začne, tak chce mať hrozne veľa videní, tak to nie je ťažké, lebo máte v podstate to, čo očakávate. Tak neviem, aj keď tam máte 50 videní a máte tam 2 lajky, tak si z toho tešíte, že napríklad dneska som mal 3 a nie 2 lajky, napríklad aj z toho sa tešíte. A postupom času sa to zvyšuje, takže, no ale ako presadiť sa je teraz dosť ťažké, no. Zvyšovalo, teď už se to nějak moc nezvyšuje, No. protože je to přehodcené. No,
Tak ještě pauzička. ještě vymýšlím. Otázka pro oba. Bojíte se bláznivých fanoušků? Keď sú moc blázniví, tak dosť. Napríklad niekto by nám mohol hodiť micu do hlavy alebo flašku. Může donutit pomalu se k Nutelu. To je už moc. Alebo Nutelu si dať, ježišmária. No dobré, ďalšia otázka. Můžeš říct Fufinko Total Ignore, jako jste řekl ve videu, kamoška je do toho udělaná. Fufinka Total Ignore? Nějaké Jak domácí... jsi to povedal vo videu? Zvláštní úchylka. Fufinka Total Ignore? Jak jsem to povedal? Na stranu? OK, nebudeme povedať dál. Jiříchu, už víš o tom, že se někdo zeptal Goga ve včerejší besedě, jestli má nějakou jinou holku než tebe a řekl, že jo? Vím o tom, že se ho ptali, ale odpovědi mi nikdo Ja som povedal, že nejsi holka. Možno. Niekedy. No, já ti nevěřím, to si Koľko má? to si můžeme řešit, ale budeme to řešit tady na veřejnosti, nechci dělat scény. To sú súkromné Jsi veci. s mikrofonem, tak jdeš. Čokoláda. Máš holku? To není holka. To ty nevieš. Kde máš ty teď ten Nutely? Vzadu. Prokope, hlaď se, kde je? A jo? A on sa nechce vzdať. On si ju získal. Zkoušel jsi místo šišky říkat třeba zmrzlina? Pravé. Ne, to není ono, to je moc dlhé. Hej, no, mrzko! Ty do kamery, na to jsem Nemám slow motion. Jiříchu, já ti často vídám v buse a když tě třeba pozdravím, nevadí ti to, nebo... Pokud nemám sluchátka na hlavě Jo. a nesedím tam s někým a nebavím se, tak mi to je úplně jedno. Jo, pohoda. Tak díky. Jo, ty máš sluchátka, ale furt, a to je ten problém. To je ten záměr. No vidíte, že Jiřík nás nemá rád. Mr. Pickaxe. Jakou nejdivnější věc jste spolu vy dva dělali? Blbá otázka. Redstone Torch. Myslím si, že dnešní vystoupení. No, dnešné vystúpenie presiahlo všetky medze, no. No, jak se cítil po tom, co se ostříhal a bavíš se ještě s tou holkou? Tak ona sa mi potom non-stop v škole ospravedlňovala, keď čítala komentáre na videu. A že sa bojí ľudí. Jo, prosím tě, jaký máš názor na Gretku? Potom si dělala to video, že se ti omlouvá. Dobre, tie veci tu budeme riešiť, počúvaj. Ne. Tak snažila sa ľuďom ospravedlniť, lebo videla, aký veľký hejt na ňu bol, tak sa to snažila aj ukludniť. A ešte bolo vidieť, že dosť ľudí nemalo ani vlastný názor, že v podstate počuli čisto mňa a ona im chcela povedať, nech si spravia vlastný názor podľa mňa. Takže v podstate sa to snažila nejak zachrániť celú situáciu. No. Gogo, zachrapte. Jiříchu, nám hápuješ si taky Nutellu na obličej? Což ještě jedno. Škoda. To má Google copyrightované a prostě nejde. Je to 5 000 €. No, takže ja som vám ešte slúbil okrem otázok, že potom sa budeme s ľuďmi fotiť a... To je cukrík, to je v pohode, to je meké. No, že sa budeme s ľuďmi fotiť a potom dávať podpisy a tak, takže potom zloženieme let's playerov a nejak sa dáme dokopy a o pár minút by sme to mohli zorganizovať. Takže ešte sa spýtajte niečo Ježika, ja ich poprosím, nech potom sem dojdu. Už víš, že Gogo je těhotnej. Myslím, že to není ani ona, vzhledem k tomu, že Google je na 100% muž.
chlapec, tak těhotný asi nebude. Milujete se zbylě? Je to čistě sexuální vztah. Jaká byla tvoje nejtrapnější chvílka? Myslím si, že tohle je ještě naprosto v pohodě. Nejtrapnější chvilku si asi nějak nevybavím, protože já si tohle vážně nepřipouštím k srdci a prostě to odignoruju a je mi to tak nějak jedno a blbé mi to asi tak jenom v ten okamžik, takže nic závažného. Grafe. Ty spíš? Tak ten se asi nedojede. Ještě, že nebyli takový silák. Jaká fakt mít? Vyměř se? To byla velice krátká návštěva, děkujeme. Pěkná běžec otázka. Ježíšku, takže ty už nejsi pana? Pany bývají děvčata, takže... A navíc jsem rád. Je to rak. Dobre. Takže o chvíľku začne Ment a My Movies a kto chce potom nejaké fotky alebo vecičky, tak to budeme robiť potom vedľa v tej miestnosti, ako to bolo predtým. A už vidím, že ľudia bežia. OK. Ve vašem stavu okna. Bylo rychlé. Jo, je ve vašem stavu okna. Okna? Ve vašem stavu. To s vámi. Co se ti stalo s tou kamerou? Čo sa mi stalo s kamerou, no? Tak keď je niekto kameraman, tak je trošku psycho. A je zapálený moc do toho natáčania a ja som išiel dole, som na onboarde a natáčal som 5 typkov za mnou, išli. A oni povedali, že ten zjazd je celkom v pohode, že je pomalé. A tí traja sa vydrepali ešte predo mnou. Potom som išiel ďalej a snažil som sa spomaliť na tom longboarde, len som nevedel už zastaviť, lebo už som bol moc rozbehnutý. A nebola tam tráva, kde by som sa mohol vysypať, iba taký priežek, ktorý by skončil ešte horšie. Tak som sa snažil udržať na longboarde a potom som stratil kontrolu a letel som tak dopredu. A kamera ešte 2 metre predo mňa. No, tak to schytala. Ježíchu, jak jsi se poznal s Hausem? To už tu bylo. Musíme ísť vedľa. Takže Musíme jít. musíme ísť, no ľudia tam už čakajú. Ta otázka už tady byla, potkali jsme se na první úkol v Chodě moři. Ahoj Ježíšku. Ahoj. Máš nějaký dárečky? Nikdo tě nezná. To mě nevadí. Hele lidi, kdo bych chtěl dát nějaký podpisy, chcete podpisy od Goga? Chcete podpisy od Ježíška? Ale Ježíšek bude muset jít na další takovou přednášku, víš, ale Kam? na ty mečiky. Fakt? Ty jako poslouchat nebo? Přece ty se ty